IMKA Revúca je súčasťou IMKY na Slovensku a tu v Jelšave pôsobí od roku 2011, kedy sme založili nízkoprahové centrum Jordán pre deti a mladých tu z Jelšavy. Zároveň sa snažíme prepájať komunitu rómskych detí a mladých s komunitou detí a mladých z majoritnej spoločnosti. V priebehu času sme začali poskytovať aj sociálne poradenstvo dospelým klientom, potravinovú pomoc na pravidelnej báze, poskytujeme charitatívnu pomoc pre ľudí, ktorí sa ocitli v krízovej situácii. Naším úkolem je vytvořit bezpečné prostředí a prostor pro další krok. Znamená to, že chceme, aby rostly, aby se rozvíjely, aby objevovaly svoje nadání, talenty a aby je někdo chválil, aby se cítili přijatý a aby věděli, že ať se děje, co se děje u nich doma, ve škole nebo kdekoliv jinde, tak můžou přijít sem a může jim tu být s námi dobře. Využíváme i skupinu dobrovolníků v rámci našeho dobrovolnického programu. Naši dobrovolníci chtějí, aby děti, kteří v ní žijou, viděli, že mají možnost mít lepší budoucnost.